Děkuji za slovo. Dobré dopoledne všem. Děkuji za ministerstvo za pozvání na tento seminář. Podle našeho názoru je velmi důležité o problematice autorského práva nejenom v souvislosti s tou připravovanou směrnicí, ale obecně a zejména v okamžicích, kdy nás opět čeká projednávání tentokrát novelky autorského zákona v Poslanecké sněmovně, tak se domníváme s ohledem na složitost té právní úpravy a problematiky vůbec, aby se o tom pokud možno hovořilo, vysvětlovalo a když je to celé v klidu, tak tím lépe. Já jsem si ten příspěvek připravila spíše z takového jako procedurálního hlediska, protože si myslím, že o tom obsahu by měli hovořit spíše ti, kterých se to potom bude přímo dotýkat, takže spíš bych tady chtěla popsat vlastně, jak ty legislativní návrhy a právní předpisy v rámci Evropské unie a potom i na té národní úrovni se projednávají a jak to vlastně funguje. Jenom bych si dovolila ještě před tím mým příspěvkem samotným navázat na tu diskuzi, úplně na to poslední téma, které tady zaznělo na téma těch neexistujících judikátů. Je to samozřejmě věc, kterou zaznamenalo i Ministerstvo kultury, právě tady ty problémy s těmi neexistujícími judikáty a vlastně tím, že nelze vlastně doložit, jestli ta stávající právní úprava, na kterou se mnozí odvolávají jako na existující a dostačující, vlastně nemáme doloženo, jestli tedy opravdu funguje nebo kde jsou problémy, tak je to jedna z věcí, kterou se chce zabývat i Ministerstvo kultury. Uvažujeme nebo teda připravujeme si na to udělat nějakou analýzu, právě sbírat konkrétní údaje, kdo, co, proč, kdy a tak dále a zvážíme, jestli prostě v té věci bylo možné něco dělat s přihlédnutím k nezávislosti justice a jiným citlivým otázkám s tím spojeným. Ale je pravda, že pokud tady existují prostě problémy tohoto typu, tak je potřeba se na to nějakým způsobem podívat i z tohohle toho úhlu pohledu. Takže to jenom tady k té problematice těch soudních rozhodnutí. Jinak pokud jde o ten legislativní proces, jenom pro mnohé z vás, kteří tady jsou, tak samozřejmě to nebude nic nového, ale možná, že někteří se s tím ještě zatím nesetkali, tak jenom vlastně, jak probíhá legislativní proces a jak probíhají vlastně přípravy a projednávání a přijímání právních předpisů v oblasti autorského práva v rámci Evropské unie. V Evropské unii, na rozdíl od práv průmyslových, jako jsou ochranné známky nebo průmyslové vzory, neexistuje jednotné unijní autorské právo. Aspoň zatím neexistuje a pokud víme, tak je v širokém, dálném, tedy nedohlednu. Zatím není vůle mezi jednotlivými členskými státy vlastně sjednotit to evropské autorské právo do té míry, že by byl jednotný autorský zákon platný pro celou Evropskou unii. Má to různé důvody, ty právní tradice jsou rozdílné, souvisí to také s jazykovou v uvozovkách bariérou nebo tedy s těmi jazykovými verzemi a tak dále. Nicméně v rámci Evropské unie dochází k tomu, že Evropská unie postupně přijímá právní předpisy, které nějakým způsobem regulují ta pravidla v oblasti autorského práva. Ten proces vlastně začal v roce 1991, ta první směrnice vlastně se týkala počítačových programů a postupně byly přijímány další směrnice, které vždycky řešily problém, který v daném okamžiku nebo delší dobu se jevil jako problém pro fungování takzvaného vnitřního trhu, prostě pohybu těch autorskoprávně chráněných předmětů v rámci Evropské unie. Jenom pro zajímavost, vlastně jedna z posledních evropských směrnic týkajících se autorského práva, rozsahem největší vlastně, se týkala kolektivní správy práv. Byla přijata směrnice, která v rámci Evropské unie harmonizovala, sjednotila pravidla pro fungování kolektivní správy,
která byla implementována českým autorským nebo českým právním řádem vlastně loni novelou číslo 102 z roku 2017. Ta stávající připravovaná směrnice je vlastně součástí strategie Evropské komise, kterou se snaží budovat a dobudovat jednotný digitální trh, to znamená, snaží se řešit ty problémy v oblasti práva, které by mohly nějakým způsobem komplikovat právě rozvoj digitálního trhu. V rámci té své strategie Evropská komise postupně předložila dva autorskoprávní balíčky, přičemž v tom prvním autorskoprávním balíčku bylo nařízení nebo návrh nařízení o portabilitě neboli o přenositelnosti obsahu poskytovaného online. To nařízení nabylo účinnosti vlastně letos na jaře a teď vlastně se začíná zavádět do praxe a postupně tedy vyjdou najevo asi některé možná problémy s tím spojené, s tím fungováním, ale je to jedna z věcí, která vlastně je součástí toho nového autorskoprávního rámce unijního. A pak byl druhý autorskoprávní balíček, který obsahoval 4 legislativní návrhy. 2 se týkaly Marrakešské smlouvy, která na mezinárodní úrovni zakotvila výjimku pro osoby se zrakovým postižením, zjednodušeně řečeno, a umožní vlastně výměnu těch speciálně upravených formátů mezi smluvními stranami Marrakešské smlouvy. To je věc, která je obsahem té novelky autorského zákona, která shodou okolností bude příští týden na programu garančního kulturního výboru. A kromě těchto dvou předpisů byla součástí toho druhého autorskoprávního balíčku návrh nařízení týkajícího se přenosu televizního vysílání a některých online služeb televizních vysílatelů. To je extra teda předpis. No a potom je to tady ta poslední v uvozovkách, tedy nebo ten poslední předpis, poslední návrh, a to je ta směrnice o autorském právu na jednotném digitálním trhu. Je to, i když se jmenuje takhle vlastně honosně, bych řekla, nebo komplexně, nebo jak to mám nazvat, tak zdaleka samozřejmě neupravuje veškeré autorskoprávní otázky a problémy, ale vlastně jsou tam vybrané ty oblasti, které Evropská komise shledala na základě z předchozích konzultací se všemi stakeholdery, to znamená se zástupci nositelů práv, se zástupci uživatelů, to znamená těch, kteří komerčně zpravidla, nejenom, ale hlavně komerčně využívají ta autorská díla, i se zástupci spotřebitelských organizací, vzdělávacích organizací, výzkumných organizací a tak dále, shledala jako za A nejvíc problematické a za B průchozí, nebo zdánlivě možná průchozí z hlediska nějakého toho legislativního procesu. Ten návrh té směrnice samozřejmě neobsahuje jenom článek 11 týkající se vydavatelů a periodického tisku a tak dále, a článek 13, který se týká úložišť, ale obsahuje i další věci, zejména tedy některé výjimky z výlučných autorských práv, například ve prospěch teda vzdělávacích aktivit, škol a jiných vzdělávacích zařízení, výjimku pro kulturní instituce z hlediska digitalizace kulturního dědictví. Obsahuje některá ustanovení, která se týkají kolektivní správy taky a vlastně digitalizace děl nedostupných na trhu paměťovými institucemi a tak dále. Jak ten legislativní proces tedy konkrétně probíhá? Probíhá tak, že Evropská komise zveřejní ten legislativní návrh, včetně vlastně důvodové zprávy a včetně něčeho, čemu říká impact assessment, a je to vlastně obdoba toho, co se předkládá spolu s návrhy právních úprav v České republice, to jsou ty takzvané zprávy RIA, to znamená analýzy problémů, možných řešení a navrhovaných opatření, vyhodnocení a zvolení, tedy volba těch teda vyhovujících nebo ideálních, optimálních nebo nejlepších možných řešení.
Ten návrh směrnice byl předložen v roce 2016 v září, ale byla ta součást toho balíčku, to znamená, že vlastně obě dvě ty klíčové instituce v Evropské unii, to znamená Rada Evropské unie, kde jsou zastoupeny jednotlivé členské státy, i Evropský parlament, se začal vlastně od toho okamžiku zabývat hned 4 legislativními návrhy a kromě těch předpisů, které se týkají Marrákešské smlouvy, které jsou obsahem nebo rozsahem krátké, tak oba dva ty zbývající jsou vlastně extrémně jaksi složité po právní i technické, technologické stránce. To tady zmiňuji proto, protože teď jsme vlastně v září 2018 a zatím stále tedy ta směrnice vlastně nebyla ještě přijata a vlastně ještě nezačalo ani vyjednávání mezi Radou a Evropským parlamentem. V Radě Evropské unie, to znamená mezi členskými státy, se ten návrh směrnice velmi intenzivně projednával, bylo předloženo postupně několik kompromisních pozměňovacích návrhů, které měnily vlastně ten původní návrh směrnice. A v květnu letošního roku se v rámci Rady EU, to znamená mezi těmi zatím ještě stále 28 členskými státy, přijal text, který je vlastně kompromisem. To znamená, jsou všichni 100% spokojeni, ale nikdo to takzvaně nezablokoval, takže se přijal kompromis, který je vlastně určen k tomu, aby se s tím šlo do vyjednávání s Evropským parlamentem. Evropský parlament mezi tím projednával ten návrh směrnice předložený komisí v tom svém hlavním výboru pro právní záležitosti i v jiných výborech. A vlastně v červnu letošního roku vlastně se hlasovalo poprvé v plénu Evropského parlamentu o pozměňovacích návrzích, kterých bylo původně asi 1000, pak se teda, když se to srovnalo, tak jich bylo o něco méně, myslím asi 500, ale stále to bylo prostě velké množství pozměňovacích návrhů, které jdou často třeba úplně proti sobě, přinášejí nové věci do toho textu Evropské komise a tak dále. V tom červnu se nepodařilo najít v rámci Evropského parlamentu shodu a přeložilo se to nebo odložilo se to vlastně na září letošního roku. To znamená, že 12. září, jestli se nepletu, by v tom Evropském parlamentu se mělo znovu hlasovat o pozměňovacích návrzích Evropského parlamentu k původnímu návrhu Evropské komise. Pokud se to odhlasuje, Evropský parlament se shodne na těch pozměňovacích návrzích, tak pak budeme ve fázi, kdy se bude scházet zástupce Evropského parlamentu, zpravodaj, asistenti a stínoví zpravodajové také někdy, zástupci Rady Evropské unie, což budou tedy vlastně představitelé rakouského předsednictví, a asistuje tomu Evropská komise. A ty se budou snažit mezi těmito dvěmi verzemi nalézt shodu, aby ten text, který by měl být nakonec tedy přijat, pokud možno vyhovoval tedy jak Evropskému parlamentu, tak Radě Evropské unie. Pokud by tam docházelo k nějakému zbližování, které by ale ještě pro Radu Evropské unie bylo problematické, tak to znovu budou projednávat členské státy, znovu budou hledat kompromis, nad kterým by se mohli shodnout, a pak tedy bude možné dosáhnout tedy snad nějaké schody. Já to tady zmiňuji proto, že když se o tom návrhu směrnice píše v novinách, chápu, že se musí dělat různé zkratky a stručně a tak dále, tak se často mluví nebo píše o tom, že směrnice byla přijata, Evropský parlament přijal směrnici, zavádí se nová pravidla. Stále jsme ještě ve stádiu prostě zrodu, zatím není nic definitivního a uvidíme, jak to dopadne teďko v září v Evropském parlamentu a pokud by se to v Evropském parlamentu teď přijalo v této fázi, tak ještě stále máme před sebou, odhaduji to minimálně půl roku, možná spíše rok dalšího tedy projednávání a vylaďování detailů. Pokud jde o tu národní úroveň, potom vlastně, co se s tím potom bude dít na národní úrovni, až tedy se přijme to finální znění, vyjde to v tom úředním věstníku Evropské unie a začne běžet takzvaná implementační lhůta, to znamená lhůta, ve které musí členské státy
tu směrnici promítnout do vnitrostátního právního řádu. A nejpozději, říkám nejpozději v tom okamžiku, nastane práce pro, zejména tedy pro ministerstvo kultury, v jehož gesci to je, aby začalo intenzivní konzultace s našimi stakeholdery, mnozí z nich tady jsou, o tom, jakým způsobem by se ta směrnice tam, kde to bude potřeba, jakože ve většině těch článků určitě bude, vlastně měla promítnout do toho vnitrostátního právního řádu. Tady bych chtěla ještě dodat, protože existuje nějaké programové prohlášení a existují problémy spojené s digitálním trhem, autorským právem nezávisle na projednávané směrnici, že v programovém prohlášení vlády je závazek předložit nejenom tedy návrh implementace směrnice, ale i vlastně připravit další novelu, ať už by to bylo spojené nebo nebylo, autorského zákona, která by měla řešit nebo reagovat na aktuální problémy. To znamená, že pro ministerstvo bez ohledu na to, jestli směrnice bude přijata nebo ne, tak každopádně nejpozději na podzim tohoto roku nastane opět tedy mnoho práce spojené s přípravou, to je další novely. To je z mé strany všechno. Děkuji. Já vám, paní doktorko, děkuji za výborný příspěvek a výborné dodržení času a dávám prostor pro diskuzi. Dobrý den. Martin Tuzar, Český telekomunikační klastr. Mám dotaz k tomu zamýšlenému obsahu novelizace autorského zákona. Jak říkáte, k té novelizace dojde, ať už směrnice bude schválena nebo nebude. Proto bych se chtěl zeptat, jakých oblastí se ta novelizace bude dotýkat? Je už nějaký plán na Ministerstvu kultury? Tak zatím úplně konkrétní seznam závazných bodů, které by měly být předmětem novely, zatím na stole nemáme, nicméně sbíráme vlastně jednak poznatky z toho, jakým způsobem začíná fungovat vlastně ta nově přijatá úprava z loňského roku týkající se kolektivní správy, která přinesla řadu nových věcí. Některé věci byly pozměněny v poslanecké sněmovně, takže tam bude určitě potřeba reagovat na některé problémy v oblasti kolektivní správy, podle mého názoru. A pak jsou tam některé věci, které jako delší dobu máme jaksi, nebo vedeme v patrnosti, že by se mělo do nich takzvaně sáhnout. Takže konkrétní seznam zatím ještě nemáme, ale ono se to začne brzo tvořit. Takže já nevím, jestli jste směřoval do nějaké konkrétní oblasti, ale... Směřoval jsem právě do oblasti kolektivní správy, takže na můj dotaz to určitě odpověděl. Děkuji. Tam jsou další dotazy, případně komentáře k předchozímu příspěvku. Dobrý den, Anna Dolejší, televize Prima. Chtěla bych se zeptat, jak moc je podle vašeho názoru pravděpodobné, že ta směrnice bude nebo nebude? Teď nevím, jestli mám použít oblíbený výraz no comment, anebo je to velmi obtížné. Je to velmi obtížné odhadovat a nevím, upřímně řečeno, nevím, podle čeho by člověk měl své úvahy nějakým způsobem směřovat. Jestli podle toho, co se kolem té směrnice děje a začít si ověřovat, do jaké míry je to objektivní stav nálad anebo uměle vyvolávaných nálad, je to skutečně velmi obtížné. Nevím.